Je tam také David Kranz. Kamil Švrdlík, důležitý okamžik, který asi lze říct definitivně bere naději. Samozřejmě může být nějaký dopik s faulem, asi by se dalo stihnout i doskočit, vyhodit míč na trojku, ale to už se zapletáme do nějakých odpískán. Přešla panduly. A to je, bych řekl, taková definitivní tečka za dnešním utkáním. Dušan Bohunický ještě tahuje Ondřeje Kohouta, ještě samozřejmě se domácí můžou snažit jednak získat míč, proto tam asi také jde Viktor Kupán a rychle vystřelit, anebo faulovat, ale hráči to už, tak to byl hodně špatný zákrok Kamila Švrdlíka na Petra Šafarčíka. No a disciplinární diskvalifikační trest. Asi trošku už z frustrace. A může se klidně stát, že bude mít zastavenou činnost. Protože ten zákrok byl skutečně maximálně nesportovní. Ještě tady uvidíme nějaké trestné hody, nicméně teď už se oba trenéři pozdravili doma.